Takže kdo je připraven, má připravené kolo, může libovolně vyrazit. Takže nám chybí pokusy Adély Krejčí, jestli chce, Lukáše Brycha, Bureš David, jestli chce, tak už má helmu na hlavě. Jarda Kubička, kdyby se chtěl vylepšit, taky může. A chybí nám Pavel Šmolík taky. A pak Kolmačka taky může dát další pokus. Takže libovolně, kdo má helmu na hlavě, připraven může jet.